Děti jdou do školy zítra. A proč nechceš jít do školy? Filipe. Filipe. Vezmeš si kabelu a přezůvky a dostaneš pastelky a zešity. Ježiš, mami, nechte ho na pokoj, já ho nebudu poslouchat. To nech Filipe, nebo tě zbytkám. A proč ale? Aj Ondrášek jde zítra do školy. Nebí ho. Filipku. Přestaň! Nebí ho. Proč ho biješ? A proč ale? A proč, Filipku? A ty jsi takový šikovný kluk, babička, Filipku, babička slyšela v autě, jak umíš počítat do 100. Takový šikovný kluk, který je tak chytrý a on bude dělat takové věci. Tak půjdu s tebou do školy zítra, já můžu? Ani já s tebou nemůžu jít zítra do školy. Fili. Co? Fili. Ani se mnou nepůjdeš zítra do školy? A jaký máš důvod, ale čím ho postrašila, že nechce jít do školy? Nevím, tomu to řekl první, že? Ale Fanda by šel zítra do školy rád, že jo? No tak to víš, že jo. Nekecej. No místo do práce nešel bys rád do školy? Kecáš. Víš, jak si Majla hraje s balónkem, podívej. Dívej, jak si hraje s balónkem, dívej se, potvora jedna už utekla.